Zdarec, Mike Godwin je tady, zprovoznili jsme Command Jitrnice, Emote Jitrnice k tomu a Clash of the Stars Seven Sins official trailer. Půjdeme se na to podívat, uděláme si na to malou reakci, zjistíme co a jak. A mám pro vás potom pár věcí ohledně účastníků Clashe, ale to si necháme asi až těm správným beforeům, protože jako jo. Však ty vole video, ne. Tohle schrastili kde ještě tuhle tu techniku, probáli to museli jít do muzea, ne? Tak to je zlý, ty vole. Dobrý. Přísně tajné. Fuhu. Ten chlap se prostě miluje. On se zbožňuje. Kdyby mohl, tak se ožení sám se sebou. Viděl jsi ho někdy v televizi? Tady tenhle, to stejný. Drahá auta. OK, uznávám, když Lesy říkal, že mají super top trailer, že nekecal. Už teď to jede šílený nářezy. Cestování, myslí si, že je lepší než ostatní. A tady ten si o sobě myslí, že je jeden z nejlepších, dokonce je o tom i sám přesvědčený. Zajímalo by mě, co by nám ukázal detektor lži. Nejlépe s naším nejznámějším českým policistou. Ta pícha. Jednou všechny dostane, uvidíš. Tak ne, tyjo, fakt pecka. Co tam máme dál? Baba Yaga. Zbožňuje peníze, má rád ty bitky. Bitky a prachy jsou prostě jeho největší zálibou. Říká se, že do Clashe šel hlavně kvůli penězům a slávě. Tohle znáš? Ne, tu jsem nikdy neviděl. Má vlivného snoubence. Lidi říkají, že je s tím hlavně kvůli jeho penězům. Má vlivného snoubence. Dobrý. Slavě. Klasika. Další chamtivá zlatokopka. Líbí se mě to. Zatím se mě to hodně líbí. Prosím. Pánové, neuvěříte. Máme tady Mlsouna, krále obžerství. Našli jsme ho u stolu. Snědl 4 psí plechovky. Ty vole, to je hodně ostrej trailer, hodně a líbí se mně to, jde to až na dřeň. Lednice je furt plná tohoto žrádla. Dostali jsme nahlášení, že je mrtvý, ale jenom si odpočinul. Jako bychom těch tlustěchů už neměli málo. Hele, když jsi slyšel Diego, tak se naštve. I když té líné kůži by se možná nechtěl ani zlobit. To je fakt dobrý. Toto je absolutní paráda. Bomba. Slyšel jsi, co říkal minule? Já pro železo nemusím, já mám peněz dost, ty vole. Je ta vaše sociálka dává dost, víš? Já říkáte, že na sociálkách. Máme od nich randál. Nemá tam nějak zmáčknutý play a trošku se mu to rozpadá, ale to nevadí. Je to celkově dobrý. Na dostupný zdroje a na dostupnou techniku z tehdejší doby, tak staré doby, si myslím, že je to jako hodně OK. Na co si vzpomene cigáte to má? No dobrá, ale co je všechny spojuje? Hříchy. Pýcha, chamtivost, lenost, obžerství. Počkej. Tak to jsem zajímavý, kde bude smilstvo a další, jo? Jasně, smilstvo vím, kde bude, to je jasný. Smilstvo. Jasně. Tu máš. Ale od žraloka. Soukromá sbírka žraloka, OK, dobrý. Říkal, že pro takové holky by nejeden kluk ztratil hlavu i ucho. Mimochodem, ohledně holek,
Inker Dory, to je Charlie, a závidí své bývalé parťačce. Ta se teď cukla s jinou. No, za to Mína si chce vyříkat už dávnoletý spor s Laduškou kvůli jejich společnému bývalému. Což mě mimochodem přijde úplně nejvíc paradoxně, jako řešit zastydlou vězně ze střední školy jako legit důvod pro výzvu do kleše. To je úplně nejvíc hloupoučký a nejvíc dutohlavný. Kolik je těch hříchů? Jaký je ten sedmý? Proč jsem si to myslel? OK, výborný, fantastický. Já jsem měl do Itálie, nakonec zůstávám tady v Česku, takže PPVčko komentovaný samozřejmě bude toho 27. Klip se mně líbí, kdyby byl ještě trošičku víc dodělaný. Tím myslím třeba to, že ten kazetový přehrávač se tak trošičku rozpadal, kdyby se nerozpadal. Kdyby to bylo víc vyladěný, tak doslova do písmene k tomuhle řeknu, je to jak z Light Garden Academy. Jako kdyby v tom měl namočený prsty Petera a bylo to tak trošičku pod jeho režií. Líbí se mně barvy, líbí se mně celkový vychytání, líbí se mně světla v tomhletom klipu. Na tomhle byla opravdu profesionálně odvedená práce. Jirovi bych asi nezaplatil za ten herecký výkon, ale lesím mu Oscara. OK? My se uvidíme při dalším Beforu nebo při čemkoliv, co se samozřejmě týká nejen kleše, ale týká se to mýho live streamování. Vy se mějte hezky. Odebírat, lajkovat, sdílet, přijít za náma na Twitch. Gecnout si na mý kafí. A dobrou chuť. Bavte se. Čau.